Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Vizualcastu. Dneska je téma studentský momenty na vizuálce a jsem tu s Míšou a Bárou. Ahoj. Ahoj. Vy máte teď po maturitě, že? Je to tak. Jaký to pro vás bylo? No, tak hrozně záleží asi jako na studentech. Myslím si, že pro někoho to bylo velmi stresové období, pro někoho zas méně. Hrozně záleží, jak se ten člověk připraví, ale není to jako nic, co by se nedalo zvládnout. To bychom prospěli s vyznamenáním, takže jsme důkaz toho, že to jde v pohodě úplně. No, pro mě ta příprava byla hodně stresová, jsem jako hodně stresař, takže to pro mě bylo docela těžký, ale vlastně ta samotná maturita vůbec nebyla tak hrozná. Všichni ty učitelé se vám snaží pomoct, oni vás taky nechtějí nějak trápit, takže to bylo fakt v pohodě a vlastně pro mě ta maturita byla úplně v klidu. A jak dlouho jste se na to učili? Schválně. No, chtěla jsem začít dřív, než jsem začala, ale zhruba ten necelý měsíc, no, jsem tomu jako dala, ale nebyla to jako aktivní, že bych prostě celý den jako seděla 8 hodin, to ne, vždycky jsem se něco přečetla, pak jsem se to jako naučila, jako není to prostě, hrozně záleží, jak komu to třeba jde, nebo jak koho to baví prostě, ale zhruba ten měsíc bych tomu jako dala. No, já taky nějak tak, možná něco málo přes měsíc, ale fakt to byla taková jako neúplně aktivní příprava. Spíš až potom, kdy jsme měli jako ten svaťák a čas na praktickou, tak já jsem si udělala co nejrychleji tu praktickou, abych se potom mohla učit, takže tak jako ty 2 týdny jsem se jako aktivně připravovala. Tak to je dobrá zpráva pro mě. Já jsem byl vyděšen, jakože se budu muset učit jakože prostě od začátku čtvrťáku, jako drtit nebo tak. No tak takhle asi záleží taky, s jakýma známkama ti stačí projít a Jasně, no. taky co děláš celý ty 4 roky, víš co, ono ti toho v té hlavě utkví víc, než si myslíš. A hlavně v tu chvíli, kdy jsi na tom potítku, tak ti to všechno naskáče. Jakože No. fakt prostě, Jo. aspoň mně to tak přijde. A když tam máš k tomu ještě ty obrázky a tak, to ti fakt pomůže. Mě i to potítko jako zachránilo na postupovkách v prváku. Jsem tam všechno vypsal a říkal jsem si, OK, tak jako bez potítka, já vůbec nevím, co bych tam jako řekl. Prostě jsem sepsal zápisky, co jsem měl předtím na papíře a to. Jo, když tam máš pak už před sebou jenom to jedno téma, na který se soustředíš a ne těch tady 150, co jich jako je, tak to je fakt, že se soustředíš jenom na to a víš. Jo, a hlavně po každém předmětu můžeš jakoby vypustit ten předmět, co jsi jako dělal. To jsem dělala já, jo. Já jsem vždycky úplně cítila, jak to se mě odchází všechno. Byla čeština první a říkám, no tak teďka už jsem vzpomenu, někdo napsal RUR. Takže pohodě. Zapomenu všechno, nepotřebuji. Jo, úplně. A jaký to je pro vás teď? Teď už to 2 týdny po maturitě, no týden, týden, že? No, jako je to vlastně hrozně zvláštní pocit, protože dneska to je vlastně poslední den, co jsme tady ve škole a asi mi to pořád nějak jako nedochází a myslím si, že mi to jako bude nějakým způsobem chybět, i když jsem si nemyslela, že až tolik jako těšila jsem se na vejšku a tak, ale vlastně ta střední prostě každému nakonec bude chybět. No, já to mám jako stejně. Učitelé mi tady budou chybět vlastně, i jak to taky takový jako rodinný, tak prostě přece jenom to jako má vliv podle mě na ty studenty. A jako život po maturitě je fajn, najednou z tebe opadne jako hrozně moc stresu, který se nastřádal zhruba za ten měsíc jako během toho maturitního období a z ničeho nic je pryč a já jako vůbec nevím, co mám dělat, prostě doma se ráno probudím a jako nudím se, prostě je to jako jiný. Ale je to asi potřeba vlastně po tom stresu všem, jako ještě tam mě třeba čekají přijímačky nějaký, už jsem jako přijatá, ale ještě někam jako to budu zkoušet, takže ještě stres je, ale není to jako nic extra velkýho, takže je to z ničeho nic hrozně velký klid a ta představa těch 3-4 měsíců prázdnin je jako extrémní, no. Jo, máme vlastně před sebou naše jako nejdelší prázdniny v životě, takže to se jako fakt hodně těším. Myslím si, že je zasloužený, takže Fajn pocit, že? jo. To všechno opadne a je to v pohodě najednou. Takže... přesně tak. Nebo tak takhle, já teďka ještě plánuju svoji vlastní výstavu, takže furt tak jako něco řeším a nemám úplně ten pomaturitní klid, ale
už to není takový ten stres, vím, že to je něco, co prostě už mám taky do života. Je to takový jiný stres, než jako, že vlastně tady to musíš zvládnout, aby byl ten jako papír, vím, že i jako kdyby ta se něco maturita. jako nepovedlo, tak to vlastně není jako konec úplně, že jo. Mhm. Tak kam chcete jít na výšku? Tak já půjdu do Zlína na Arts Management. Tam jsem dělala přihlášky, teda dělala jsem tam přijímačky už v lednu, takže už jako dlouho vím, že jsem přijatá. A takže jdu vlastně podobným směrem jako to, co jsem studovala tady, ale není to úplně tak grafický design a tak, je to spíš víc takovej teoretický obor. No, já mám teda taky arts management, ale na ekonomce v Praze a pak mám Karlovku nebo tady UHKčko. To já vůbec nevím, kam chci jít, jakože mě vůbec nic nenapadá třeba. To já Jakože jsem jako ve druháku taky ještě vůbec nevěděla, ale to fakt přijde. se vytříbí. Jako doporučuji fakt jet na ten Gaudiamus, tam jsem si hodně jako... A to je co? To je veletrh vysokých škol. Jo, jasně. A tam jsem fakt Jasně. přišla domů úplně z toho nadšená, že je třeba 5 škol, kam se chci hlásit, jo, takže... Jo, já jsem teda hodně koukala i po Erasmu. Mhm. To jako bylo hodně rozhodující pro mě, že bych se jako chtěla podívat s tou školou i jako mimo Českou republiku a vlastně tam se to že nedozvíš na tom Gaudiamu, takže to je jako fakt super a to jako doporučuji všem, co jako koukají teďka nebo to. Jo, souhlasím. A jak byste, jakože když se vrátíme teď už od maturity pryč, když byste shrnuli všechny ty 4 roky, jaký máte jako z toho pocity, nebo jako bude vám to chybět a tak? Hrozně. Já už jsem probrečela pár nocí ne kvůli jako maturitě, ale kvůli tomu, že prostě jsme měli fakt super, nebo máme super partu jako tady prostě. A z ničeho nic si jako uvědomím, že ty lidi nebudou potkávat každý den, prostě nebudem probírat, proč zas píšem tohle, kdo zas udělal tohle. A je to prostě takový, že jako vysokoškolský život je fajn, ale je to prostě jiný. To je úplně jiný, no. Nechodí se tam každý den. A prostě je to takový, nevím, no, jako ty holky nebo všichni prostě naše třída mi bude jako fakt chybět. Vím, že jsme si sedli, byly neschody kvůli maturáku, kvůli takovýmhle těm věcem, jako, ale stejně se to vždycky jako povedlo a hrozně nás to spojilo. Jako jsme domluvený na nějaký výlety, ale prostě myslím si, že časem bude jakoby co rok to každý jako odpadne, takže to je takový jako smutný. A bylo mi jako chybět určitě i učitelé, prostě fakt jako měla jsem to tady ráda, no, takže... Jako já taky, já se těším na tu vejšku, ale už to prostě nebude takový rodinný, takový osobní. A myslím si, že vlastně díky té škole jsem měla jako hodně možností a že jako nám vždycky pomohli s čím, co bylo potřeba a že nám to dalo jako hodně šancí se v něčem jako uplatnit a prosadit a takhle. A vlastně na té vejšce to už prostě pojedeme tak jako všichni sami na sebe a už nám úplně nikdo nebude stát za zádama, no, takže to bude určitě jako velká změna. Už to je úplně jiný, no. Vlastně... Takový dospělácký život z ničeho nic, prostě mi přijde, no. A máte nějaký výlety a nějaký akce, jakože, který vám fakt jako uložili se, že na ně rádi vzpomínáte z té školy? No, tak za mě určitě Erasmus teda. Ten jsem si teda jako strašně užila. To je asi fakt jako vzpomínka moje jako nejoblíbenější se celou střední. No a celkově jako školní exkurze, tak to jsme byli, že jo, v Londýně, v Benátkách, ještě v Paříži. Tak to je vždycky strašně fajn, vždycky se tam začneme prostě bavit víc nad příštíma ročníkama, takže to si vždycky hrozně užijem. A školní výlety taky, no, byli jsme třeba na malý skále, na vodě. To jsme byli spolu, no. No a já bych se taky ráda vrátila k těm výletům. No já bych chtěla říct, že jako mě bude chybět i jako obyčejný školní den, protože my prostě vím, že jako občas jsme těm učitelům zavářeli, jako nebylo to asi známé občas nic příjemného. Ale i jako výlety mi budou samozřejmě chybět. Byli jsme v Žamberku, myslím, první rok, tam to bylo jako super, tam jsme se jako spíš poznávali hodně ještě, ale hráli jsme prostě hry. Druhák, ta malá skála, to bylo úplně top, to prostě s panem učitelem Poláčkem jsme si to hrozně užili, prostě, když jsme si žili tu řeku, bylo to fakt super. Ve třídě jako já jsem tam nebyla, ale jako holky říkali, že to jako bylo výborný taky, ale prostě jak říkám, i obyčejný školní den, kdy jsme se prostě hrozně jako
zasmáli nebo něco udělali, tak prostě i to mi jako bude chybět, nejenom prostě jenom ty výlety, ale bohužel je takhle. Obrovská příprava na tu maturitu jsou ty postupovky. Jo, To prostě, já jsem to úplně nenáviděla v prváku, já jsem byla tak hrozně nervózní a přísahám, rok od roku jsem byla čím méně nervózní. Prostě fakt jako, jakmile se člověk naučí pracovat s tím časem, umí se to jako rozvrhnout, ví prostě, co umí, co se pak potřebuje jako doučit a tak, je to fakt super. Jako fakt jsem to nenáviděla, nebo ne, byla jsem fakt jako prostě vystrašená z toho, nevěděla jsem, co mě čeká vlastně. A tady, když jsem viděla tu maturitní komisi, jenom, že tam prostě bylo o jednoho neznámého člověka víc, než vlastně u našich postupovek, a z ničeho nic prostě se na tebe začali usmívat, protože jsi třeba mluvil dobře, víš, nebo prostě byli spokojení, tak to z tebe všechno opadne a jsi úplně v klidu prostě. Takže fakt jako musím říct, že ty postupovky jsou výborná příprava. Jako. Je to stresový období samozřejmě, taky jsem prožvala x nocí, ale jako je to prostě výborný a musím říct, že fakt jako tohle je na téhle škole jako moc dobrý, že učí ty studenty vlastně, jak pracovat s tím stresem jako do budoucna, nejenom jako tady s našimi postupovkama, ale jako celkově. Jo, já si taky myslím, že je fakt super si to zkusit, hlavně jako v prváku a ve druháku máme postupovky z estetiky, takže vlastně já jsem se to naučila všechno v tom prváku a ve druháku a teďka jsem to vlastně jenom zopakovala k té maturitě. A jak jsem to fakt jakože naučila dobře v těch předešlých ročnících, tak to prostě zůstane v té hlavě a jenom si to jako osvěžíte a jde to prostě, nemusíte se už tolik učit. A ve třetíku jsme měli dějiny umění a to taky, to už jsem se taky pomalu jenom doučila vlastně to, co jsme brali ve čtvrťáku nějak a osvěžila jsem si to a pak to jde, no. Ano, jako paradoxně všechno se jenom dá, jako osvěžíš. Prostě jako jediné, co jsem se fakt musela učit, jsou materiály. Protože ty máme jenom v prváku a na ty jsem teda úplně zapomněla, že vlastně jsme nějaký takový předmět měli, ale jinak všechno, to je prostě jenom o to si to párkrát přečíst a jako asi porozumět tomu, no, je takový nejdůležitější, ale člověk ví a prostě fakt to není nic, jako, co by se podle mě nedalo zvládnout. Jako můj sešit na materiály je fakt nejkrásnější sešit, co jsem si kdy udělala, protože si přesně pamatuju tu větu z prváku. Ano, máte to jenom v prváku, ale budete z toho maturovat, tak dávejte pozor. Takže Já jsem se ho zbavila hnedka po prvním ročníku. Já teda taky nevím, kde ho mám. Někde tam bude, vím, jak vypadal ten sešit, prostě klasický sešit A5, ale jako... Dám ti zápisky. Za kolik? Všechno. Já za 200 se Ale jste říkali, že se to jenom opakuje, tak já mám své zápisky. Ale díky, když ty materiály možná jestli. To vymyslíme, jo. Možná, jestli nějaká sleva, tak možná. Vidím tě poprvé, ale jasný. Takže No. vymyslíme, jo. No, já si jako myslím, že ty postupovky jako to, že vlastně kdyby nebyly, tak ti nic nemotivuje si to v tom druháku jako naučit, jako aby se to v tom čtvrťáku neto, že to je hezká motivace. Ale mě teda upřímně, jenom v prváku já jsem to měl teda ale všude, jakože u všech jakože písemek nebo tak. Já jsem vždycky, místo to všichni se stresovali, i na se dostat sem na školu, na přijímačkách. Všichni byli vystreslí z toho a já jsem byl, ať už to je, ať už to mám za sebou. Jakože já jsem se na to, jak kdyby těšil. Já jsem se těšil, až bude přesně taky to, že tam dojdu, odříkám to, ať to dopadne, jak to dopadne, tak pak nastane přesně to, co máte teď, jako taky to, tak je ten klid, opadne ten stres a to, já jsem vlastně místo toho, že bych byl vystresovaný, to přebíhalo to, že jsem se na to fakt těšil, až bude to potom. A vždycky jsem to tak měl zatím. zatím. Já jsem jako cítila obojí, no. Já jako třeba ty 4 dny před maturitou jsem byla jako, ježiš, ať už to je za mnou. Strašně jsem se těšila, až už to ze mě prostě opadne. Ale zároveň jsem věděla, že prostě ty 4 dny fakt ještě potřebuju na to, abych se učila, no. No, jakože já se přiznám, záviděla jsem lidem, co byli v pondělí ráno a v 11:20 napsali, že to mají všichni hotový a teďka ještě jakoby, já jsem šla ve středu a věděla jsem, že mě čeká ještě 2 dny prostě toho se učit nebo nějak opakovat s tím, že vlastně teďka vůbec nevíš, jak to dopadne, ale prostě zbytek třídy nebo část třídy už to má za sebou prostě spokojený prostě a tak, ale jako v pohodě, fakt se to dá jako zvládnout.
já jsem to teďka já jsem poplet ty postupovky o týden, jako v hlavě, jsem si říkal, že už to je... že jdu v pondělí, příští týden v pondělí. A já jsem si říkal, to už je dobrý, to už je za týden. A já, to bych se mohl ještě jako začít víc učit, jakože už bych to mohl dotáhnout, to učení. A pak jsem se dozvěděl, že až ještě o týden a říkám si, to je vlastně fajn, ale vlastně ne, já už to chci mít ale za sebou, já už chci, aby bylo potom, jakože, že vlastně taky jako oboje, že jo. Jo, no tak jako já jsem to neměla ráda z toho důvodu, že prostě byl červen, všichni už konec, prostě uzavřený známky, všechno a my jsme teda teprve jako by šli na postupovky, ale není to jako nic, jako sedneš si tam na půl hoďky. Není to nic a co s tím dramatického, jako, no. No, přesně tak. Prostě zkoušení, no, větší, jo, no. Jo. Jakože, a ne z jednoho tématu, ale z 20 témat a vybereš si jedno, no. Přesně. Máte nějaký oblíbený učitele? Schválně. No, Tak jako oblíbenci jsou určitě, to bych jako, každý máme svýho oblíbence, věřím, že i učitelé mezi náma prostě vždycky budou mít nějakýho oblíbence, i přestože jakoby... ať už chce nebo ne. Jo, ať už chce nebo ne, je to tak. Ale upřímně si myslím, že mi budou chybět jako všichni učitelé. Jsou to učitelé, co mě nikdy neučili, já jsem je třeba nikdy jako neměla na nic, takže logicky s nima nemám úplně nějaký jako vztah nebo nic takového, ale jsou zde jako učitelé, hlavně třeba náš pan třídní Poláček mi bude moc chybět, bylo to s ním fajn. Nevěděla jsem, jaký to bude ze začátku, ale prostě bylo to fakt super, prostě když bylo potřeba, pomohl nám, prostě fakt jako to mi bude moc chybět. Mně bude asi chybět nejvíc Pančelka Myslíková, protože fakt jsem se jako vybudovala úplně lásku k těm dějinám umění, jako fakt mě to hodně bavilo s ní a umí to hrozně dobře předávat dál a učit to a strašně jsem si toho zapamatovala díky ní. Takže za to jsem jí fakt vděčná a to mi bude fakt chybět. Jo, to mám asi jako stejně, ale co my máme teďka, jako ve druháku a cítím jako, že jsou prezentace, že jo, jak tomu ten výklad, jako, že to fakt jako, že mě to, sám bych se jako ten předmět asi neučil, ale si mi nevadí se ho učit, že jako, Ono to fakt jako umí fajné. předávat takovou hravou formou a ví, o čem mluví a dokáže o tom hezky povídat a hezky se to poslouchá. No. Jo, a hlavně ty dějiny jako nebaví všechny prostě. A ten, koho nebaví, tak od toho tu jsou ty učitelé jako Pančelka Myslíková nebo třeba Pančelka Novotná, který to dokážou podat tak dobře, že prostě i toho člověka, který ho to nebaví, tak si k tomu nějaký vztah prostě vybuduje, no. Kdybyste slyšeli v pozadí déšť, tak se za něj omlouváme. Střihneme mám tady sekci s počasím, takovou vsuvku. Ahoj, vítám vás u dnešního počasí. Dobrý večer, dobré ráno, dobré poledne. Jak bude? Dnes by měly být přehánky až k 90% deště. Tak to bude hodně pršet. Co s tím uděláme? Já osobně, nevím jak vy ostatní, ale já osobně upřednostňuji deštník, který mě ochrání před veškerým deštěm. Ale zase po dešti všechno roste, tím pádem, kdo je malej, tak by mohl třeba trošičku vyrůst. Přesně tak. Já s tím ovšem problém nemám, já si vezmu ten deštník. Já ne. Já půjdu v dešti. A pak to bude chtít fén na vlasy. A to, když už bude vyšší, tak abyste byli i upravená. Ale tak když si vezmu koupací čepici, tak jako by Ano, taky ano. řešení. Takže máte dvě možnosti, buď to si vemte deštník, pokud jste vysocí, a pokud ne, vemte si plaveckou čepici a brýle. Přesně tak. A jak bude v následujících dnech? V následujících dnech zítra by se nám počasí mělo zase otočit. Z dešťů by to mělo přejít zase k teplému počasí, teplému proudu, ano. Ale pozítří bude zase, se vrátíme do deštíčku, takže kdo je malej, tak bude moct zase růst. Jak z vody. Ano, takže jeden den čepici na plavání, druhý den zase samozřejmě jenom plavky, ale bez čepice. Je to na střídačku, tak už to bývá. V těchto dnech. V těchto dnech, Jarních, ano. skoro letních. Přesně tak. No. A to bude asi pro dnešní počasí vše. Snad jsme vám řekli vše, co budete potřebovat. Využijete naše rady Do zahrady i do města. Ano. A nashledanou. Nashledanou u příštího dílu. No a tak to bude asi všechno pro tenhle díl.
Jsme rádi, že jste koukali. Budeme se na vás těšit příště. Můžete nám hodit like, komentář. Ahoj. No já jsem si dneska nechtěla udělat řasy akorát, no. No, já teda vlastně to je masakr dneska, protože ten déšť venku, co to jako je. Ale máš furt mega pěkný, jako. No, protože jsem byla ráno musela umýt, ale No já jsem se barvila včera. to je top. To je top, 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 top. Děkuju.